Pane Koníčku, nejúspěšnější sezóna hradeckého hokejového klubu je za vámi. Já se budu ptát na to vlastně, jaké aspekty podle vás měly lví podíl vlastně na tom, že jste vystoupali až tak vysoko. Domnívám se, že to bylo samozřejmě vhodné doplnění kádru o typy, které nám chyběly v loňské sezóně. Myslím si, že velký podíl na to má i trenerská trojice, která si sedla a udělala velký kus práce. A v neposlední řadě si myslím, že nám pomohl Davos, kdy jsme v lednu vlastně měli nejúspěšnější sérii zápasů a kdy se nám podařilo vyšplhat až nahoru tam, kde jsme nakonec pak skončili na čtvrtém místě. No a kdybych měl se bavit o hráčích konkrétně, nebo respektive ne konkrétně, ale posty, které nás trápily, tak si myslím, že jsme měli skvělého golmana, který nás podržel celou sezónu, včetně playoff. A jak už jsem zmínil, tak tam byli hráči, kteří odvedli svoje maximum a kteří tu naši hru obohatili a pomohli nám vlastně překročit ten semifinálový práh. Všichni fanoušci určitě netrpělivě už vyhlíží další novou sezónu. Bude nás zajímat, já vím, že asi v tuhle chvíli neprozradíte nic, nějaké novinky z hráčského kádru, ale přece jenom zamysleli jste se třeba s ohledem na nějaké drobné slabiny, co budete měnit? Správně jste řekla, že vám neprozradím dneska nic, dneska ještě brzo, ale 1.5. vyjdeme ven zatím z hráči, které jsme se domluvili na další spolupráci. My jsme při tvorbě kádru a při doplňování kádru jsme koukali samozřejmě na to, kdo nám odchází, což už je vlastně veřejně známá věc, že máme zhruba 4 hráči, kteří u nás neprodloužili smlouvy a budou pokračovat někde jinde. Takže jsme se snažili doplnit hráče, snažili jsme si posilit obranu, že se domníváme, že v obraně jsme měli určité rezervy, které chceme odstranit na příští sezónu. No a jsme v jednání i s některými hráči, kteří ještě zatím nejsou podepsaný, tak abychom ten kádr nejenom doplnili, ale ještě ho udělali o trošku silnější, než byl loňskou sezónu. Co se týká těch vyšších postů, teď myslím trenérských, tam ta situace už je jasná v tuhle chvíli. Ano, to jsme myslím avizovali už na webových stránkách, že vzhledem ke spokojenosti jsme se domluvili na pokračování celého realizačního týmu ve stejném složení, takže jsem rád, že se nám to podařilo a že ty trenéři budou pracovat koncepčně a systematicky i minimálně další sezónu. Pane Koníčku, já se vás ještě zeptám, mezi veřejností se objevily takové nepodložené informace o tom, že Mountfield má vlastně s městem podepsánu smlouvu na 6 let, 4 roky jsou za vámi, jestli se nemýlím. Určité spekulace mezi veřejností byly v tom ohledu, jestli bude smlouva prodloužena, jestli Mountfield nepůjde někam jinam. Můžete prozradit něco k téhle záležitosti? Mohu, shodou okolností dnes vydáme prohlášení na stránky, protože těch spekulací teďka bylo strašně moc a my jsme z toho ne zděšený, ale nelíbí se nám to, a takže to chceme uvést na pravou míru. Co se týče spolupráce, tak musím říct, že akcionář Mountfield AS dal na město požadavek s tím, že bych rád prodloužil akcionářskou dohodu o dalších 6 let. Město se neoficiálně vyjádřilo, že samozřejmě zájem také má, takže teďka čekáme právě na oficiální vyjádření ze strany města, které asi musí proběhnout orgány města, a my předpokládáme, že nám nestojí nic v cestě k tomu, abychom prodloužili spolupráci o dalších 6 let, až skončí za 2 roky. Poslední dotaz, s jakými ambicemi vstupujete nebo budete vstupovat do té nadcházející sezóny? Já ještě asi nechci hovořit o ambicích ani o cílech, protože na to ještě brzy. Nicméně mohu diváky, fanoušky ujistit, že budeme chtít hrát hezký hokej, nebudeme chtít se pohybovat ve spodních patrech a budeme zase, doufám, ten ambiciozní tým, který bude chtít hrát prostě nahoře a bude chtít dělat divákům radost. Děkuji za odpovědi. Máte začátky, děkuji.